Dobrý den. Ne každý při výběru notebooku touží po nějaké extravaganci a odlišování se od ostatních, tak vám tady představím střídný 15-palcový notebook Acer Travelmate 5760G, určený nenáročným firmám nebo náročným domácnostem. Trochu atypicky se u pracovního Travelmateu objevilo lesklé barevné výko, navíc ozvláštněné takovými designovými pruhy po celé ploše. V takto konzervativním segmentu to určitě není na škodu, ale je otázkou, jestli bude zrovna lesklý plast tím pravým, co bude koncový zákazník chtít. Vevnitř už je pochopitelně všechno zase matné, a to včetně displeje. Na základně jsou jenom zopakovány designové pruhy zvíka, ale tentokrát už na matném plastu. Sympatická je tloušťka celého notebooku. Je sice vyšší než u nových modelů Aspire Timeline X, ale za to nabízí vyšší odolnost. Bohužel vyšší odolnost se vyhnula ochraně displeje, protože když se zezadu na displej zatlačím, tak se na něm velmi snadno objeví vlnění barev, takže na tohle si budete muset dávat pozor. Když už mluvím o displeji, má 15 palcovou uhlopříčku a relativně nízké rozlišení 1366 na 768 bodů. Rámeček kolem displeje by jistě mohl být menší, ale notebook si i tak zachovává kompaktní rozměry, takže v tomto případě je to úplně v pořádku. Podsvícení je regulovatelné v mnoha krocích a pokud máte zájem, je možné ho i úplně vypnout. Velkou výhodou je otevření až do téměř úplných 180 stupňů. Základna má naprosto čistý design, nic ho zbytečně nenarušuje a to se bude jistě konzervativním uživatelům líbit. V horní části jsou je pouze několik funkčních tlačítek, které se zprava starají o vypínání nebo zapínání zvuku. Dále spuštění aplikace pro zálohování, ta je v počítači předinstalovaná, a ještě je tu jedno programovatelné tlačítko, které si můžete nadefinovat podle vlastní volby. Indikační diody oznamují. Aktivaci nebo deaktivaci numloku a kapsloku. Tohle si určitě zaslouží pochvalu, protože u některých notebooků už to nebývá zvykem a potom vlastně ani nevíte, jestli budete psát velká, malá písmena, čísla a tak podobně. Na klávesnici je radost psát, má příjemný zdvih, tlačítka jsou jemně prohnutá a bez problémů tak poslouží na delší psaní. To i díky standardnímu rozložení je tady velký enter. Backspace, Shift a tak dále. Šipky jsou sice od ostatních kláves oddělené, ale Acer si tady neodpustil vložit tlačítka s eurem a dolarem. Při posunu v dokumentu se vám tak určitě občas stane, že si tam vložíte nějakou tu měnu navíc. Co si však také nezaslouží pochvalu, jsou reproduktory. Ty jsou pouze průměrné, mají plochý zvuk a hrají z přední strany směrem do spodu. Je to tedy taková nouzovka, a žádné velké multimediální vyžití od toho nečekejte. Naopak vynikající je touchpad. Ten je velký, podporuje multitouch a scrollovací zónu má oddělenou mírnými prohlubněmi. Celý je potom od základny oddělený mírným zapuštěním. Tlačítka jsou tichá, velká a pracují dobře a spolehlivě po celé délce. Takže tady rozhodně žádné výtky, touchpad reaguje bez sebe menšího spoždění. Konektorová výbava je jenom základní. Najdete tady síťovou kartu, grafické výstupy, 3 USB a audio konektory. Na druhé straně už jen ta zmíněná USB, DVD mechanika a to je všechno. Z přední strany je čtečka paměťových karet, no a nakonec mechanický spínač pro aktivaci a deaktivaci bezdrátových sítí. Na spodní straně toho moc nenajdete, nepočítejte s žádným dokovacím konektorem a je tady jediná vyměnitelná komponenta, kterou je kromě baterky samozřejmě pevný disk. Jak vidíte, je v takové plechové klíčce a tahle ta předinstalovaná Toshiba má 3 čtvrtě terabajtu a otáčí se rychlostí 5400 otáček za minutu. No a potom už tady máme jenom baterii. Ta má 48 Wh a to postačí na 5 až 4 hodiny surfování po internetu. Takže na 15-palcový notebook docela solidní výdrž. Travelmate 5760G je mimo zátěž tichý. Zátěž je samozřejmě o něco hlučnější, ale ani tak se nedá celkově považovat za hlučný notebook. Přitom zůstávají jeho povrchy studené nebo maximálně vlažné, takže tohle je určitě pozitivum. Mezi negativa by se potom zařadila absence USB trojky, což se ale dá v téhle cenové kategorii pochopit, a také horší konstrukce výka displeje, které je náchylné na promáčknutí. Jednoznačnými pozitivy je dlouhá výdrž na baterku a také touchpad s klávesnicí. Notebook může být váš za cenu asi 16 000 a to ve výbavě s procesorem Intel Core i5, pochopitelně Sandy Bridge a grafikou NVIDIA GeForce GT 540M. Mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videotestu. Naschledanou.